Mach a Šebestová byli žáky 3. B. Bydleli v jednom činžáku a chodili do školy spolu. Jednou šli ze školy domů a najednou uviděli takového zvláštního pána. A Šebestová řekla, hele, ten pán si hraje na psa, no koukej, co dělá. Ale Mach řekl, Šebestová, ty seš ale přece trdlo, co by si hrál na psa? Takovej starý člověk si nebude hrát na psa. Ten ztratil brejle, vsaď se. A měl pravdu. Ten pán ztratil brejle a nemohl je najít, protože brejle se bez brejlí špatně hledají. Šebestová, pojď, pomůžeme mu. Naštěstí Mach brejle měl, tak ty brejle našel a starý pán měl radost. A řekl, tak abyste věděli, za to, že tak hezky pomáháte starým lidem, tak vám něco dám. A Šebestová říká, no jo, ale k čemu nám to bude dobrý, s tím se nikam nedovoláme, a chtěla sluchátko vrátit. Jenomže ten starý pán byl pryč. No to jsem blázen, divil se Mach. Ale Šebestová řekla, Tomáš Fuk, radši mi řekni, co s tím budeme dělat. Můžeš do toho volat. Halo, halo, proč je koček málo? A tak štěkám jako hrom, ať je koček milion. A v tom se ze sluchátka ozvalo. A říkáte milion koček? No prosím, jak si přejete? A oba koukali jako vyjevení, protože tolik koček v životě neviděli. Jednou o vyučování řekla soudružka učitelka. Tak děti, zítra si přineste korunu 50. Půjdeme do zoologické zahrady. Víte, že jsem vám to slíbila. Děti byly samozřejmě ohromně rády, že uvidí klokany a opice. Ale Šebestová řekla, no jo, prosím, ale co Kropáček? On má přece angínu. To s náma nepůjde, nebo co? A soudružka učitelka pokrčila rameny a říká, to víš, Šebestová, angína, to je ošemetná věc. Lidskému organismu to trvá nejmín týden, než zvítězí nad zákeřnými bacily. Kropáček musí ležet, to se nedá nic dělat, musíme jít bez něho. Když po cestě ze školy viděli Kropáčka za oknem, bylo jim ho strašně líto. A Šebestová řekla, no jo, lidskému organismu to trvá týden, než zvítězí nad bacily. Jenomže my s nimi budeme hotovi za 5 minut. A Mach řekl, to se ví, na co máme sluchátko. Pane, Kropáček bude koukat. Hned po obědě se vybavili zbraněmi. Mach si vzal kladívko a velikánskou vidličku, co se s ní píchá do kachny, když se peče. A Šebestová si vzala rejžák a kýbl a šli ke Kropáčkovům na návštěvu. Jenomže Kropáček zrovna spal a paní Kropáčková řekla, jen tiše děti, spánek jak známo posiluje. A Mach řekl, kde pák, my ho nevzbudíme, my počkáme, jenom se s náma nezdržujte. A sotva paní Kropáčková zavřela dveře, řekl do sluchátka, my bychom chtěli být prosím tak malincí, abychom mohli bojovat s bacily našeho spolužáka Kropáčka Josefa. A ze sluchátka se ozvalo, jenom dejte pozor, bacily jsou jak známo zákeřní. A Macha Šebestová byli najednou úplně malincí, no menší než tečka na konci věty. A tak vlezli Kropáčkovi do pusy. A jak tam vlezli, viděli úplně bílý jazyk a ohromné červené mandle, celé okousané od těch zákeřných bacilů. Bacily na Macha Šebestovou vrčeli a cenili zuby. A Mach je začal bez říkání mlátit po hlavě kladívkem.
a Šebestová je píchala tou velikánskou vidličkou, kam se dalo. Ale nemyslete si, že to bylo jenom tak. Bacily jsou strašně zákeřní. To byste teprve koukali. Vůbec nemají smysl pro čestný boj. Ale Mach se pral jako tygr, Šebestová jako lev. Mami, mami, mě v tom krku škrábe víc než včera. Paní Kropáčková spráskla ruce. No to nám ještě scházelo. A i hned volala do okresního ústavu národního zdraví. A pan doktor řekl, hned jsem tam, uvařte mu zatím čaj s citrónem. No a když přišel pan doktor a Kropáček udělal a, tak pan doktor povídá, no ne, to jsem blázen. Já bych neřekl, že je to horší než včera. Já bych řekl, že je to mnohem lepší, no schválně. Koukněte, po bacilech ani památky. A to už u postele stály Mach a Šebestová a říkají, člověče, co tady ležíš jako Lazar, s angínou je konec. Jsi zdráv jako ryba, vylez tý postele, ale honem. A Kropáček vylít z postele a volal, takže zítra můžu do zoologické zahrady, na klokany a opice. Don't. No.